Jak je možné, že šlo svíčku zapálit vzdáleně přes kouř? Co vlastně hoří ve svíčce? Pojďme se na to podívat. Pevný vosk, neboli vosk v pevném skupenství. Tak pevný vosk akorát taje. Tak pevný vosk nehoří. Co ten tekutý vosk? Ani ten tekutý vosk nehoří. Tak pak už jediná možnost, hoří vosk v plynném skupenství. A ten je právě obsažen v tom dýmu po sfouknutí svíčky. A proto lze zapálit svíčku vzdáleně přes dým, který obsahuje i vosk v plynném skupenství. Takže aby svíčka mohla hořet, potřebuje i ten knotek. Teplem pevný vosk taje, vzlíná knotkem, kde se dalším teplem odpařuje a teprve pak hoří. Kdyby hořel samotný knotek pouze, tak zhoří velice rychle. Knotek je pouze taková dráha, kterým vzlíná tekutý vosk, aby se teplem někde v horní půlce odpařoval a hoří. Proto tak je plamen ve vrchní části kolem knotku a nad knotkem, a ne přímo dole u svíčky.